Hodové náměstíčko ve Velkých Bílovicích se první zářivou sobotu zaplnilo statnými muži. Všichni spojili své síly a společně zvedli přes 35 metrů vysokou máju k nebesům. Ve Velkých Bílovicích je to velký svátek a velká událost a také zážitek pro všechny občany i návštěvníky. Takové zvedání máje není jen tak, kor když ze začátku pršelo a foukal vítr. Později se však počasí umoudřilo a dílo bylo dokončeno za svitu slunce zhruba za 3 hodiny. Jak probíhá celá příprava máje? Začíná se v podstatě ve středu ráno, kdy kluci jedou na zelený a pro májky, přivezuje tady na místo, rozloží se je a začnou pracovat na tom, že nějakým způsobem tu kůru odstraní, obrousí ty májky a zároveň se přivezou i tady ty 3 kusy té hlavní máje, na které se taky začne hnedka pracovat. Potom vlastně od té středy, čtvrtka do pátku kluci dělají tady na těch přípravách, vyplítají se budy tím zeleným, to je zase z lesa nějaké dubový, které se přiveze. A v pátek potom se nastupuje ke spojování samotnému té máje. Ta máje, jak jsem říkal, je ze 3 kusů, má 2 spoje. Ty spoje se musí připravit nějakým způsobem odborně tak, aby to bylo pevný, ta mája samozřejmě, a neprohýbala se a při tom stavění bylo bezpečné to stavění samotné. Důležitá je pak role kováře, který odborně nasadí rapanty a všechny spoje zpevní. Máte stálou gardu, která pomáhá stavět máju, anebo se přidají třeba i lidi, kteří jsou okolo? Spíš bych řekl stará garda, hlavně místní. Dokonce se tady bojuje o ty hůlky, mají je tam vyznačený ty jména, kdo kdy byl jaký hůlek, jo, takže se nesmí šahat na ty hůlky, které tam jsou. Samozřejmě přibývají noví ročníky, takže se přidávají kluci k jednotlivým hůlkám, nebo zase či starší třeba už jako nechtějí nebo se toho neúčastní, takže ročníkově se takhle střídá, ale většinou jsou to místní. Sem tam se přidá samozřejmě nějaký návštěvník, ale ti se spíš dívají na to, jak to celý vypadá. Stavěcí hůlky, tak to je velký poklad. Jaký k ním mají stavěcí týmy vztah? My máme strašně rádi. Všichni. Jako my v tým máme peníze, hlavně jsme tam, to je jako to tvrdá měna v té hůlce a my to máme tak rádi. A třeba tady ty ruky jsou tady něho a jeho a prostě to tak musí být. Vy jste tady jako osvědčený tým teda, takže vy tu hůlku máte společně. To je naše jedna velká hůlka. Žádná týmová práce se neobejde bez hlavního koordinátora. Ve Velkých Bílovicích je jim již osvědčený Jaroslav Zpěvák. Jak složité je dát dohromady přes 60 mužů a skoordinovat je? Tak složitý není jako těžký dát těch chlapů dohromady, protože oni dojdou. Jsou to pravý bílovčáci, žijou hodama, jo. A musí poslouchat, nesmí se moc pít, samozřejmě vůbec by se nemělo. A je to jako těžké, je to odpovědná práce. No. Používáte vlastně takové heslo nebo jakoby zvolání, tak jak se to zvolává? Rázem. Je to už dlouhodobá tradice? Nebo? Od jak živa. Na co si musíte při stavění máje dávat pozor? No, dávat si hlavně pozor na ten vršek, aby hlavně byl ten vršek podepřitý, protože to je nejtěžší. A jak se prohýbá, tak to umí vyjet z toho vrchního spoju a pak to dělá neplechu, jak jeden rok udělalo a museli jsme máju dostavět jeřábem. Přítomní jsou samozřejmě i stárci. Jak se letos připravovali a co důležitého jsme se dozvěděli? Připravovali jsme se důkladně, hlavně celou chasu jsme připravovali, aby všechno zvládali, aby nám byli nápomocní, aby jsme se seskupili pořádně jako chasa a aby se nám hody povedly, aby ty přípravy byly tak, jak mají být a stíhalo se všechno v pořádku. Já se zeptám, zapojujete se taky do stavění máje, anebo se šetříte na zítřek? Ne, my tu máju nachystáme a vlastně kluci nám to už musí postavit, my se toho nemůžeme ani dotknout, že to nosí smůlu, prej. Stavění máje je ten nejdůležitější start hodů a proto už při tomto aktu je okolo placu plno, stánky s občerstvením jedou na plné obrátky a nálada je výborná. Co popřát více chase? Aby měli aktivní chasu, aby měli vždycky své pokračovatele a nástupce a aby při stavění máje vždycky přišlo tolik ochotných a obětavých chlapů.